Takže čau, zdraví vás Pangiver a dnes si ukážeme, jak si udělat pistonové dveře. Budou vypadat následovně. Můžete si dát, jaký tam chcete blok, třeba i sklo. Prostě cokoliv. Tak jo, vykopete si takhle. Sem si dáte pressure plate. Pod pressure platey redstone. Jo. Sem redstone torch. Tak jo, potom si uděláte takhle, myslím, jo, takhle by to mělo být. Sem pín, takhle, jako redstone, ježiši, redstone nahoru, sem dáte. Co je? No, a to mám blbě. O jeden ještě blok jsem si to měl udělat. Jo. Takže i tady. Já jsem dám redstone, taky redstone, toto, zase redstone si zamáte, tak, jo, teď už si dáme jenom takhle prostě, nějaký blok. Já si sem třeba dám teďka, zkusím to s tímhle, jestli to půjde. Jo, dobrý. A jak vidíte, tak pistonové dveře máte hotový, můžete je použít třeba do nějakého domu nebo tak někam. Tak jo, mějte se a zdravím.